well. Yeah.
У меня было ощущение.
Jede, že to fungovalo. Teď úplně něco nového, protože Velikonoce jsou spojené s Bohem a my budeme hodně blízko, nearer to my God. Je to krásná píseň a je už předposlední, takže si to s námi užijte. A pak si dáme Route 66, takže teď nearer to my God. Jetzt wir mit dem Starkschub spielen. Porta mare. Thank you.
Thank you.
Excelente.
Y todo lo ingreso.
Thank you.
Para acá, que se ve ahí. Horizontal, ¿no?